Pojď sem, nejsem brýle. Já bych neměl tak tlustou prdel, ty vole. Čumelám, ale jako ty kalhoty nevím, no. Ona má příče. Ale jsou upnutý, ne? To sexy. Nedrbej se, ty čuklé. Spí. Je mrtvá. Je mrtvá, zemřela asi před hodinou. Oh, Ona je mrtvá, ona je dočista mrtvá. Je mrtvá. A ráda říká, že válíš. Toky jde zachránit. Taky dej umělé líbání. Dělej, tady. Ty chále. Počkej, to musím natočit. Ty mi takhle budeš kazit psa. Oni musí zachránit. Toky. Dej umělý Počkej. dýchání, Toky. dej umělý dýchání. Toky, co tam je? Toky, tady, pusinku. Počkej, já to chci natočit. Toky.